Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na další nadpřirozeno a tentokrát se podíváme na Selly House, o kterém se mluví jako o jednom z nejstrašidelnějších domů ve Spojených státech. Já popravdě nechápu, jak mi tenhle případ mohl tak dlouho utíkat, protože mi o něm začalo vyskakovat strašně moc různých videí a vlogů na YouTube o tom, jak si lidé dům procházejí a čekají, co se tam stane. Takže se na to spolu dneska konečně podíváme. Ještě předtím, než začnu, tu zmíním i můj druhý kanál na Slovičko z Nikol. Já nevím, jestli o něm víte, ale jak tenhle kanál mám zaměřený na krymy, tak na druhém mě poznáte trošku jako osobu, kdy tam dávám různé vlogy ze svého života, make-up, holy s oblečením. No prostě pokud byste ode mě chtěli vidět i trošku jinou tvorbu, tak se určitě koukněte i tam. Odkaz na můj druhý kanál vám dám do popisku videa. A hlavně nezapomeňte na to, že členové kanálu tady na YouTube a na Patreonu mají přístup k videím bez reklam a kompletně bez cenzury, které se teda bohužel veřejně na YouTube už nevyhneme. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Selie House se nachází na 508 North Second Street v americkém Kansasu, konkrétně ve městě Etchinson a je právě známý jako jeden z nejstrašidelnějších domů v Americe. Mimochodem, spoustu podivností, které se v domě děli, byly v průběhu let zaznamenané na kameru. Verzí o historii domu je víc, ale jednou z nejznámějších je ta, že v 19. století muž jménem Dr Michael Finney koupil několik pozemků na této ulici a tam postavil dva domy. Ty měly čísla 504 a právě 508. Číslo 508 mělo být dostavené v roce 1870, ale fini si ho moc neužil, protože jenom o pouhé dva roky později odešel z tohoto světa a než se dům dostavil, tak Michael s rodinou žili v suterénu domu. Má ale tři ložnice a dvě koupelny, takže nepatří mezi ty nejmenší. Dům ale tenkrát po odchodu Michaela zůstal v rodině a obývali ho Michaeloví příbuzní. Mimochodem jsem se dočetla, že za ty roky v domě skončilo osud hned čtyř Michaelových příbuzných právě v těchto prostorech, ale všechno bylo uzavřeno s tím, že šlo o přirozený konec. Dostáváme se do 20. století, kdy v domě měl přímo bývat i pracovat další doktor, Michaelův syn Charles. Dům měl koncipovaný tak, že přízemí měl zařízené jako lékařskou ordinaci a v horním patře měl byt. Charles byl v té době obvodní lékař, takže když mu přišel nějaký pacient se závažnější věcí, než byl kašel, automaticky je měl posílat do nejbližší nemocnice. Byl rok 1906, kdy se najednou Charles probudil silným klepáním na dveře. Když přiběhl, aby otevřel, zjistil, že tam stojí vyděšená žena, která v náručí držela dceru. Ta ani nemohla stát na nohou, protože měla silné křeče v žaludku. Charles ji tedy hned vyšetřil a přišel na to, že nejspíš půjde o akutní zánět slepého střeva. V té době moc vymožeností nebylo a tak se Charles rozhodl, že slepé střevo prostě a jednoduše odoperuje přímo v domě bez anestetik. No a bohužel dívka operací nezvládla. A je vám asi jasné, že ta dívka se jmenovala Sally a právě o ní se říká, že od té doby má v domě strašit a má se zaměřovat přímo na muže, vůči kterým se projevuje negativně. Jedním z dalších příběhů je ten, že matka Sally ve skutečnosti v domě se svou dcerou bydlela a Charles se tím pádem znali. Sally ale později neměla ráda muže, protože Charles prostě nebyl dobrý doktor a neskončilo to dobře jenom kvůli jeho nekompetentnosti a spackané operaci. Třetí verzi je to, že Charles měl poměr s afroameričankou a Sally byla jejich nemanželské dítě. Když se její stav zhoršil, Charles ji podle téhle verze odmítl vzít do nemocnice a tím pádem se jí nedostalo žádné pomoci. Selína matka v zuřivosti naběhla na Charlese, protože ho podezřívala s tím, že to spackal záměrně, aby tak skryl stopy a nemusel se už dál bát toho, že by prasklo jeho velké tajemství. No a neskončilo to mimochodem vůbec dobře ani pro tu mámu, protože z téhle konfrontace neměla vít v pořádku. No, takže podle téhle teorie jsou v domě přímo dva duchové, Sally a její máma. O nemanželském dítěti bylo víc verzí, s tím, že v domě měl snad žít Charles se svou manželkou. A když mu na dveře zaklepala jeho milenka Sely, prostě nechtěl budit rozruch a tak se o to radši postaral v tichosti sám. Doktor byl podle příběhu brzo na to zatčený a samozřejmě mu byla odebraná licence. Teď ale přejdeme od teorií k reálným rodinám a jejich zkušenostem s domem. Po téhle události měla po desítky let bydlet v domě samotná žena, která žila poklidným životem a popravdě se nikdy nesetkala s ničím nadpřirozeným. Po ní byla další nájemnice opět žena s dětmi a jedna z jejich dcer měla imaginární kamarádku jménem Sely. Dcera při své matce často říkala, že má pocit, jako by ji někdo sledoval. A když v jednom z pokojů začal požár a nájemnice nechápala jak, protože tam nebyla žádná svíčka ani elektřina, tak jí dcera řekla, že to byl kdo jiný než Sely. Byly 90. léta minulého století, konkrétně rok 1993, kdy dům vlastnil muž jménem Leslie Smith a Leslie dům pronajímal dál. Prvním párem, kterému dům pronajal, byl Tony a Debra Pikmenovi. A do domu se nastěhovali s tím, že Debra byla v pokročilém stádiu těhotenství se svým synem Taylorem. O historii domu nic nevěděli jenom proto, že tím, že je tak zahalený závojem tajemství a různých historek, pravdu nevěděl ani sám majitel Leslie. Mimochodem, co je důležité říct hned na začátku, je fakt, že podle všeho Tony byl první mužský nájemník v domě od incidentu se Sally, což by mělo spoustu věcí vysvětlovat. Pikmenovi v domě žili jenom dva roky a i za tak krátkou dobu si v domě užili víc než dost. Jak jsem zmínila na začátku, prý se jim spoustu věcí dařilo dokumentovat na fotoaparát a přímo i na videokameru. Do domu zvalí různé jasnovidce a média, takže všechno je zdokumentované. No ale s čím se Pikmenovi setkávali? Po prvním klidném měsíci, kdy se Debře narodil syn, podobně začali vydávat hromady plišových vycpaných zvířátek. A ta byla umístěna v kruzích. No a často tyhle kruhy nacházely vytvořené přímo před pokojem Taylora. Ten byl ale malinkatý, byl to novorozenec, takže to samozřejmě udělat nemohl. A tak se jako první pikmenovi navzájem ujišťovali, že to ze srandy neudělal jeden z nich. Potom hračky uklidili a šli do přízemí. Když ale šli za chvíli na to spát, v patře znovu před dveřmi do pokoje našli kruh z plyšáků. Prý tyhle aktivity tedy začaly primárně narozením Taylora a u jeho pokoje se děly paranormální aktivity nejčastěji. Často tam vypadávala pevná linka nebo se rozbíjela elektronická zařízení. Jejich rodinný pes začal být u pokoje Divný a prostě cenil zuby, jako by viděl něco, co Pikmenovi ne. Ale opět, často se to snažili omluvit tím, že si prostě ještě zvyká na nové prostředí a na miminko. Jako u každého místa, kde straší, se Pikmenovi setkávali s chladnými místy podobně, když procházeli. Ale často to neřešili, protože se snažili hledat logické vysvětlení. Dům byl starý, a tak si mysleli, že problém bude prostě a jednoduše v tom, však když se stěhovali, tak věděli, že je dům starší a tak s tím prostě museli počítat a tohle je nijak nepřekvapovalo. Ale divných věcí začalo rychleji přibývat. Všímali si, že jim obrazy vysí vzhůru nohama a zvířata se v domě chovala prostě divně a strašně nepokojně. Sousedí několikrát na Pikmenový ráno klepali s tím, proč jako nechávají malému rozsvícené světlo v pokoji přes noc, že se tak logicky nevyspí. No a to oba dost udivovalo, protože si byli jistí, že rozhodně zhasínali. Když Pikmenovi jeli na rodinou večeři a vrátili se i se sestrou Debbie, která u nich měla přespat, ona se šla podívat do pokojičku a našla všechny hračky a panenky spadené z poliček jak jinak než do tvaru kruhu a jí to víceméně i hned připomnělo nějakou seanci. Jednoho dne byl v domě Tonyho bratr, který celou věc nebral moc vážně, no a tak se rozhodl, že onoho ducha trošku popíchne a tak dal na stůl plišového medvěda a začal natáčet. Duchový prý řekl, že jestli je teda schopný něco udělat, tak se může směle dát do práce s tím, že je bratr připravený si to všechno vyfotit. No a doopravdy, jak bratr začal fotit, medvěd se začal na stole sám točit dokola. Na fotce potom byla vidět rozmazaná čmouha točícího se medvěda a přímo uprostřed byl světlý rozmazaný flek. Pikmenovi bratrovi ze začátku nechtěli věřit a mysleli si, že si z nich dělá jenom srandu, ale následující měsíce je jenom ujistili v tom, že rozhodně nemají tu čest s ničím přirozeným nebo logicky vysvětlitelným. V průběhu těch dvou let se různým lidem dařilo vytvářet fotografie v různých místnostech, které na sobě v určitých částech měly co jiného než světlé skvrny. A dokonce se podařilo vyfotit i fotku svíčky, jejíž vosk se roztavil nahoru přes knot. Na první Halloween, který rodina trávila v domě, se večer vrátil Tony z práce a v kuchyni si nalil skleničku. Když se ale otočil, za ním v rohu kuchyně uviděl stát malou dívku, která ho jenom tak beze slova sledovala. Tony ho to logicky vyděsilo a tak tu skleničku pustil na zem. No a v té chvíli se dívka jakoby vypařila do vzduchu, Tony rychle běžel do ložnice a řekl Debbie, co zrovna viděl a poprvé to rodinu bylo schopné ujistit v tom, že si s nimi vážně nezahrává starý dům nebo jejich hlava. Od té doby Pikmenovi slýchali čím dál tím víc zvuků z dětského pokoje a Debbie sama tvrdila, že si byla jistá, že si v noci s Taylorem někdo v pokoji hraje. Často se jim dělo to, že když tam zhaslí světla, ta se hned automaticky rozsvítila. Taylor v noci často plakával a tak si pár začal uvědomovat, že to v domě nejspíš nebude úplně pozitivní. Jednoho dne Debbie vysávala v dětském pokoji, když se spustil sám od sebe elektronický kolotoč nad postýlkou, začal hrát a točit se. V dětském pokoji se začala z ničeho nic rozlézat plíseň. A tak Taylorovi rodiče vytvořili pokojíček v další volné místnosti, protože samozřejmě řešili i to, aby plíseň neměla negativní dopad na zdraví jejich syna. Ale divné události pokračovaly dál, jako by Taylora pronásledovali do dalšího pokoje. Potom, co se stalo Tonymu a co se podařilo zachytit jeho bratrovi, to rodinu vyděsilo natolik, že se rozhodli přenocovat u Tonyho mámy, jak Tony ale vycházel z domu, ucítil divné škrábání na zádech. A když mu je Debra u jeho matky zkontrolovala, našli tam tři škrábance. Takže opět to se rodině podařilo vyfotit. Mimochodem tohle bylo sice poprvé, ale rozhodně ne naposledy, kdy měl Tony na těle škrábance. Pikmenoví se báli o celé věci veřejně mluvit s tím, aby je to náhodou v komunitě nezdiskreditovalo a tak vyhledali přes spolupracovnici nějakou jasnovitku. Ta se jmenovala Barbara Connor a pocházela z Kalifornie, což bylo popravdě pro rodinu ideální, protože tím, že nepocházela z místní komunity, rodina měla jistotu, že se mezi sousedy nerozšíří pomluvy a informace o tom, co se řeší a co se jim děje. Barbara při své seanci poprvé rodinu seznámila s jménem Salita. S tím, že tahle dívka stojí za všemi těmi divnými událostmi, protože chce pozornost pikmenu. A tak dobře poradila, aby se seli chovala uctivě a víceméně stejně, jako by se chovala k vlastní dceři. Debbie se tedy snažila přijmout ten fakt, že Sally ve skutečnosti nebude zlá, že jenom potřebuje trošku lásky, které se jí očividně za života nedostalo. A tak věřila, že s ní budou schopni žít v míru a v určitém vzájemném respektu. Rodina se snažila začít fungovat úplně jinak, takže v každodenním životě začali se seli mluvit a zakomponovali ji do svého života, jak to jenom šlo. Ale stal se víceméně úplný opak toho, v co doufali. Rozhodně je nečekal žádný klid a mír a dopady na Tonyho se jenom zhoršovaly. Kromě škrábnutí měl viditelné otisky prstů na kůži. Dokonce ho něco ve spánku tahalo z postele, i když v místnosti nikdo jiný nebyl. Tony přemýšlel nad tím, jak by tohle mohl zvládnout duch malé dívky, a v tom ho napadlo, že by se vlastně malá být úplně nemusela, že co když to vlastně není seli, je to určitá zástěrka pro něco o hodně silnějšího. Barbara každopádně potom, co se vrátila do Kalifornie, bohužel začala mluvit a jasně, že se o případ hned začaly zajímat místní média, s tím, že by do domu chtěli přijít a všechno si natočit. Což rodina tenkrát dovolila, s tím, že si ale chtějí zachovat anonymitu i kvůli reakcím místní komunity, která byla extrémně věřící, a tak tenkrát byla pro účely natáčení změněna jména a měli rozmazané obličeje. Do domu tenkrát přijel i majitel Leslie, s tím, že nad přirozenu nevěří, a popravdě si nemyslí, že by se tam dělo něco divného. Leslie začal vtipkovat a mluvit na Sally s tím, že pokud nebude souhlasit s natáčením, tak ať se na něho klidně obrátí a zavolá mu a ať telefon nechá cinknout dvakrát. No a tenkrát položil svoje číslo vedle telefonu. Co se nestalo na druhý den? Do domu Leslie ho někdo volal a nechal telefon zazvonit dvakrát. Leslie si už ale nepamatoval, co řekl včera, tím, že to nebral vážně a myslel to ve vtipu a tak to neřešil. Telefon mu ale za chvíli začal vonit znovu a opět zacinkal jenom dvakrát. Leslie si v tu chvíli uvědomil, co včera řekl a tak běžel k telefonu a zvedl ho. Prý tam tenkrát slyšel jenom nějaký statický zvuk a tak zavolal svému kamarádovi knězovi, který mu řekl, aby přestal s tím, co dělá a s touhle věcí si prostě a jednoduše nezahrával. Leslie tedy dal vědět filmovému štábu s tím, že v domě můžou být jeden poslední den a potom je poprosil, ať dům okamžitě opustí. On sám už k Sally nikdy nepromluvil, ale filmový štáb byl nakonec v domě mimochodem pětkrát za ty dva roky, kdy v něm Pikmenovi žili. A přespávali tam, tenkrát si i z kuchyně udělali nějaké své řídící centrum, a prý se jim podařilo zachytit hned několik divných věcí, kdy býval Tony záhadně škrábnutý přes záda, hruď a břicho. A já jsem četla, že dokonce mělo vzniknout video, kde bylo vidět, jak se Tony mu rýhy tvoří na těle sami v reálném čase. Tony navíc začal vydávat zjevení mladé dívky, která byla oblečená do starodávných šatů. Holčičku namaloval a společně s Debbie se zhodli na tom, že to určitě musí být celý. Tu totiž vydával i jasnovidec, který byl v domě s filmovým štábem a Sally se mu sama představila svým jménem. Jasnovidec si ale tenkrát v domě všiml ještě něčeho o hodně temnějšího ve stínech domu a když se na Entitu pokusil mluvit přátelsky, akorát to zvyšovalo dopad na Tonyho, na kterém se začaly objevovat i iniciály MC Společně se tedy všichni podívali na jména těch, kteří v domě ztratili život. Já jsem vám tady na začátku říkala, že tam skončili osudy tří lidi z Finyho rodiny. No a kdo byl ten poslední? M.C. Finny, který odešel ze světa v roce 1872. Takže od té doby se obecně věřilo, že jsou v domě dvě entity, Sally a M.C. Jednou, když se li totiž na jasnovidce promlouvala, prýzněl její hlas velmi ustrašeně. A tak si myslel, že ona je ve skutečnosti hodná a sama se MC ho bojí. Filmový štáb do domu pozval taky uznávaného experta na paranormální jevy, ten se jmenoval Kerry Gainer, no a přijel se svým týmem a spoustou různých monitorovacích zařízení, termovizí, no a ty nahrávací zařízení rozprostřeli po celém domě s tím, aby byli schopni zaznamenat všechno, co se tam děje. No ale samozřejmě potřebovali, aby duch měl důvod se projevit. A tak v jednu noc uspořádali seanci. No a na tuhle noc Gary prý dlouho vzpomínal jako na něco, co nezažil za 20 let své kariéry. Blíkali kolem nich petrolejové lampy, bylo slyšet spoustu divných zvuků ze stěn a nahrávky byly potom předané specialistovi Rykmenovi Wilsonovi, který zkoumal zvukové záznamy třeba taky pro FBI. A on sám potvrdil, že zvuky nebyly způsobené žádným elektronickým zařízením a že je to tak nízká frekvence, že zvuky nemohly být vytvořené ani člověkem. Myslel si tedy, že zdroj bude nějakého magnetického původu, ale nebyl schopný říct, co by to mělo být konkrétně. Na to ním přibylo spoustu nových čar a Kerry ho samozřejmě podezříval, že si to dělá sám. Takže začal monitorovat i ho, a to za každé situace, třeba i ve chvíli, když šel na záchod, ale přišel na to, že Tony s tím absolutně nemá nic společného. K překvapení všech, když filmový štáb odjel, se všechno uklidnilo a rodina si myslela, že se to seancí nějak záhadně vyřešilo a bude klid. Potom ale oslavil Taylor narozeniny a zrovna když rodina seděla u stolu, z ničeho nic sama od sebe vzplála panenka. Na Tonyho se to ale nabalovalo, protože netrvalo dlouho, dokud nezačal slýchávat i různé škrábání ve zdech a zvuky, které připomínaly tahání nábytku po zemi. A to i ve chvíli, kdy byl s Debrou a ona nic neslyšela. Jednoho dne jen tak ležel, když v tom uviděl dámu v černých krajkových rukavičkách, s kterými se k němu prostě jenom napřahovala. Vypadalo to, jako by mu chtěla něco říct, ale než stihla dokončit větu, tak zmizela. Tony se rozhodl, že s tím už konečně musí něco udělat ve chvíli, kdy on sám začal mít hodně tmavé myšlenky. A do hlavy se mu začaly vkrádat obrázky toho, že vztahuje ruku na svou ženu a tato bohužel nezvládá. Pár šel jako první do manželské poradny a hned na to se odstěhovali. Rodina byla podle všeho od té doby v pořádku a s ničím se nesetkávali, ale divné úkazy v domě pokračovaly i v průběhu následujících let. V suterénu byl nalezený pentagram. V podkroví byl nalezený potřísněný svetr od červené tekutiny a tak se do domu dostali vyšetřovatelé, kteří pomocí luminolu našli pozůstatky další tekutiny ve skříni. Mimochodem, luminol je právě látka, která tuhle tekutinu odhalí i ve chvíli, když se ji někdo snažil umít. Vedle tohoto domu bydlela žena jménem Kate Pelcr, no a ta řekla, že šla do sklepa domu se skupinou výzkumníků a najednou na ně začaly padat cihly, ale nikde žádné volně pohozené nebo odhalené v domě prostě nebyly. Její syn měl pokoj s oknem nasměrovaným na dům a přibýval často vystrašený a běhal v noci za Kate s tím, že u něho v pokoji poletuje černé monstrum. O pár let později se Pikmenovi vrátili do domu s kamarádkou, která byla jasnovidec. A opět, jak jinak na tom byl nejhůř Tony, kterého nějaká neviditelná síla, začala tahat podobně a musela zakročit právě kamarádka, která k síle začala promlouvat jménem božím. V roce 2009 začali Pikmenovi pracovat s expertem a vyšetřovatelem paranormálních jevů Michaelem Espasitem a několika dalšími kanadskými médií, která chodila podobně s nahrávacími zařízeními. A prý se jim podařilo zachytit pár zvuků, z nichž byli schopni poznat hlasy a chichotání. Espasito potom s Pikmeny dělal seanci a společně se jim podařilo spojit se s nějakou ženou. Espasito se tedy zeptal, jestli má přivést do domu kněze. V tom sebou ale Tony cukl a začal říkat, jak moc ho to pálí. No a když se všichni podívali, odkud může jít ten smrad spáleniny, bylo to z Tonyho hlavy, protože on měl opálené vlasy. Ostatní média cítila v domě dvě dívky Emily a Anu a jednu další energii, která podle nich nebyla úplně pozitivní podle všeho mělo jít o muže. O domě se teď tvrdí, že v něm jde zažít víceméně každou nadpřirozenou aktivitu, která vás jenom napadne takže je tam různé zjevování entit, takže samozřejmě lidé často nahlašují sely, vidí za okny po starší dámu, slyší tam hlasy, škrábání na zeď, přemístování nábytku nebo poltergeist. Mimochodem tenhle dům se kvůli medializaci objevil ve spoustě televizních pořadů a jak už jsem zmínila na začátku, je o něm spoustu videí a vlogů tady na YouTube. Obecně jsou prý dvě teorie. Jedna s tím, že v domě je samozřejmě selí nebo zlá entita, která se za ní vydává. Objevila jsem totiž i teorii o tom, že snad celý má být něco jako panenka nebo určitá nádoba, přestrojení pro něco o hodně horšího. No a potom je tu ještě ta verze, že dům je místem jakéhosi portálu, přes který entity můžou přecházet z jejich světa do toho našeho. A proto je tam tolik aktivit. Podívala bych se ale i na ten skeptičtější názor, tak jako u minulého videa, ať to tu nemáme jenom jednostrané. No a popravdě neexistuje reálně žádný hmatatelný důkaz o tom, že by nějaká dívka jménem Sally kdy v domě bydlela. O čem jsou důkazy je ale to, že v domě doopravdy provozoval svoje služby doktor Charles Finney. Příběh o tom, že ale provedl nějakou neúspěšnou operaci už je zase nepodložená. Navíc spoustě lidem přijde divné to, že Pikmenovi byli první, kteří nahlásili až tak silné podivnosti a údajné nadpřirozené energie v domě. Ale majitel Leslí sám řekl, že předtím se s ničím takovým nesetkal a ani mu o ničem takovém neřekl žádný předchozí nájemník. Ale tady se to liší zdroj od zdroje, protože vy určitě víte, že na začátku videa jsem vám říkala, že snad dcera předchozí nájemnice už o nějaké seri měla mluvit. Ale samozřejmě Bůh ví, co je na tom pravdy a jestli se s tím třeba nájemnice nepodělila až později, protože opět, proč by majiteli domu, v kterém bydlela, říkala o nějaké imaginární kamarádce své dcery. Na internetu je taky hodně probíraná otázka proč, proč, kdyby aktivity byly tak silné, by pikmenovi zůstávali v domě dva roky? Na to jsem ale našla odpověď v tom, že se pikmenovi tenkrát odstěhovali víceméně hned, když se entita projevila znovu. Oni tam tak dlouho měli zůstávat proto, že si mysleli, že mají už konečně pokoj. A do té doby to aktivně řešili. Ale nemohlo to být třeba z důvodu, že se o Dům ve Velkém začala zajímat média a oni z rozhovorů a ze spolupráce s nimi měli velké peníze. Navíc Debra Pikmenová později vydala o domě vlastní knihu, z které měla zase co jiného než velký zisk. Debra tam ale psala hodně divné informace, jakože se k Sally chovali jako ke své adoptivní dceři a nechávali jí podobně hračky a pastelky, a prý věřila, že Seli je ve skutečnosti hodná a večer budila proto, aby ochraňovala jejího malého Taylora. To samozřejmě přijde spoustě lidem divné, vzhledem k tomu, že to mělo cílit dost silně proti Tonymu, ale Debra na Seli vlastně s odstupem času vzpomínala v dobrém ale o pár let později zase změnila názor a mluvila v televizním pořadu o Seli jako o démonovi. Ale tvrdila, že si teď myslí, že v domě vlastně celou dobu nebyla Seli, nějaká malá dívka, ale entita, která se za ní vydávala a krmila se jejich energií. Tony měl prý po celé ty roky konzistentní teorii o tom, že energie v domě je prostě zlá. I zveřejněné záznamy údajných hlasů a slov byly zdiskreditované, s tím, že takových záznamů je na internetu stovky. A že většinou, když posluchači řeknete, co má slyšet, tak to tam z psychologického hlediska prostě uslyší. A je pravda, já nevím, jestli si to pamatujete, ale pár let zpátky kolovalo video, kdy na obrazovce bylo slovo a hrál v pozadí pořád stejný zvuk. No a vy jste v tom audiu slyšeli vždycky to slovo, které bylo zrovna napsané na té obrazovce. Určitě si to někdo z vás pamatuje. Je tu ale taky spoustu věcí, které skeptici nedokážou vysvětlit. Například spoustu fotek s potomkem pikmenových, na kterých jde vidět modrá skvrna. Jsou tam ale také rozmazané konkrétní části, nebo naopak světlé skvrnky. Ale opět, pokud by zkušenosti s domem byly takové, proč by se pikmenovi dobrovolně do domu v průběhu následujících let několikrát vraceli a tuhle věc vlastně pořád řešili? Tony to ale odůvodnil tím, že se tomu prostě snaží přijít na zůbek, protože se bojí, že si je entita najde, i když se přestěhovali. Tím, že je Sally House tak medializovaný, se samozřejmě na zoubek příběhu dívali i různí antropologové a podle všeho nedohledali žádný záznam o tom, že by v městě, kdy žila dívka jménem Sally, nebo že by tam třeba vůbec byla, nebo samozřejmě o ní minimálně nebyl žádný záznam. Na druhou stranu my víme, že jedna z médií o dívce ještě referovala jako Salita a v jedné verzi příběhu se dokonce pracuje s tím, že Sally měla být nemanželská a doktor skrýval, takže by dávalo smysl, že by o ní nebyly žádné záznamy. Tady ale pozor, na místním hřbitově byl ale ve skutečnosti nalezený starý náhrobek, který musel být zrestaurován, No a čí jméno tam bylo věříte? Celý Izabel. Po odstěhování Pikmenů se do domu vraceli ti stejní jasnovidci a nadále tam zaznamenávali, dost velké paranormální aktivity. Tenkrát se tam sjeli i vědci, aby otestovali různé elektromagnetické aktivity, teplotní posuny nebo oxid uhelnatý s tím, jestli třeba nemůže ve starém domě unikat a nemůže způsobovat halucinace. Ale na nic neobvyklého se tenkrát nepřišlo. Jedno je ale jasné, v tuhle chvíli je dům něco jako turistická atrakce. Leslie je mimochodem pořád majitelem domu a umožňuje to, že si můžete zarezervovat prohlídku, anebo tam dokonce strávit noc a sami na vlastní kůži se přesvědčit o tom, jestli v domě straší nebo ne. Takže ano, asi proto je z místa tolik vlogů, protože si to reálně můžete zaplatit a natočit si to tam za nějaké 3000 korun na osobu, s výjimkou Halloweenu, kdy platí zákaz vstupu do sklepa. No a to bude za mě vlastně pro dnešní video všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu nebo o dnešním tématu myslíte. Jestli věříte tomu, že v domě doopravdy straší, nebo jestli to bylo vše inscenované jenom pro peníze. Takhle, já si nemyslím, že by v tom v základu hrál roli majitel Leslie, protože víme, že celou dobu byl sám velký skeptik. Na druhou stranu se mu podařilo chytit šanci za pačesi a vydělává na tady tom konceptu víceméně dodnes. Vy víte samozřejmě, hlavně ti, co tu se mnou jste delší dobu, že já sama jsem velkým fanouškem nadpřirozena a podle mě by bylo i logicky nesmyslné věřit, že jsme jediné energie ve vesmíru, byť se těm ostatním už sama jakkoliv neotvírám, protože když jsem to dělala, tak jsem měla hodně negativní zkušenosti. Ale na druhou stranu nevím, jestli mi Pikmenovi podle toho, co jsem četla, přijdou jako důvěryhodný zdroj. Proto abych věřila, že se líhá je nějakým portálem. Je spoustu míst, o kterých věřím, že jsou tam jiné energie, ale ono tomu nahrává i fakt, že je dům prakticky speněžený a teď se využívá jako turistická atrakce, kdy to u mě osobně ztrácí na určité atraktivitě a důvěryhodnosti. Ano, naopak místa jako dům Smurlu, o kterém jsem vám tady říkala minulý týden, když se tam dál normálně bydlelo, tam bych k tomu asi byla trošku víc otevřenější. Co tomuhle případu ale nejde odepřít, je fakt, že je to určitě dost zajímavý případ tím, že se v domě točila skoro každá televizní show o nadpřirozenu a věnovalo se tomu dost reportérů, tvůrců a taky expertů na paranormální jevy. Jak jsem ale řekla, já budu moc ráda, pokud mi do komentářů napíšete svůj názor, anebo mi tam třeba přímo můžete napsat případ nebo místo, o kterém vy věříte, že tam reálně mohlo být nějaké paranormálno a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!